Už jsme tady. Hezký večer, přátelé. Já jsem teď přemýšlela chviličku, kolikátého dneska je. Já nevím, tady to je napsané 6. ledna. 6. ledna. Už pár měsíců nějak nemám pojem o čase a o datumu. My jsme měli takovou nemocniční přestávku s Olinkou, protože nejdřív... A poprvé po dlouhé době vysíláme. Já jsem teď měl nějaký vysílání ze Slávou tenhle týden, ale v podstatě opravdu po téměř po měsíci a půl tady zase takhle sedíme a už jsme úplně natěšení, že konečně já se si můžeme takhle povídat, protože jsme fakt oba dva marodili docela těžce a už jsme zase snad doufám zdraví a tady zaklepu. Jo, a to je moc pěkný téma, co dneska tady máme. Budeme se bavit o vzteku dětí. A to téma jsme vybrali z toho důvodu, že spousta maminek nám psalo, nebo mě psalo konec prosince, že jsou už vyčerpaný, vyřízený. A my teď právě kvůli tomu nabízíme úžasný kurzík recept na vztek a vzdor. A protože to téma je takhle silný, tak jsme si řekla, že dneska k tomu uděláme s Olinkou vysílání. A pokud budete mít nějaké otázky, pište tady do komentářů a co stihneme, rádi odpovíme. Jinak tady budeme s vámi dneska tak hodinku, aby jsme to trošku tady oživili. Jinak já vám tady dávám do komentářů odkaz na ten kurzík. A kdo máte děti mezi obdobím 2 až 6 let, tak se na to určitě podívejte. Já budu dnes taková spíš moderátorka. To je tvoje téma. Já sice už zažívám taky zpátky menší dítě jako babička, ale zatím jsme v 9 měsících, takže nějaký vztek a vzdor ještě moc nezažívám, abych se k tomu mohla nějak vyjadřovat, takže já se ráda budu ptát a budu přečítat vaše dotazy. A všem tady teda přejem krásný večer a děkujeme za vaše komentáře. A kdybyste byli tak hodní a napsali nám jenom, odkud se koukáte a jestli sami nebo třeba s partnerem, protože včera jsem vysílal se Slávou a byl tam někdo, myslím, tuším z Austrálie, někdo se koukal někde z Ameriky, ze Švédska. Tak jenom takový pro nás. Jestli... Je to takový milý, kam až vlastně projekt do vychovat má Ano. Kde si nás lidé najdou. A i kdybyste prosím napsali, jestli se díváte sami nebo s partnerem, to je jenom i pro mě takový jako zajímavý, jestli mají zájem oba v rodině, nebo třeba taťka hlídá děti a maminka kouká. Jo. A samozřejmě, když se vám to téma bude líbit, tak moc budeme děkovat za sdílení tohohle večeru, protože nikdy nevíte, komu můžete pomoct, komu můžeme inspirovat právě tím, že si budeme povídat o dětech a o tom, proč se stekají a jak s tím pracovat. A vy už píšete a moc krát děkujeme. Brno, Břeclav, Tábor, Rumunsko, Bůhra, Portugalsko, Švýcarsko, krásný. Beskydy. Beskydy jsou moje srdcová záležitost. Ano, byl tam vlastně i David z Ostravy, taky tvoje srdcová záležitost. Ostrava. Tak děkuji moc krát z Irska. Olinko, ty máš svatozář, koukám. Může to ohnout, jak chce, ale ono to pořád tak si. Já si myslím, že ty máš svatozář, že jsi zvládl ten náročný prosinec nebo listopad, kdy jsem byla v nemocnici a ty jsi to všechno zvládl, tak kdyby jsi směl přesednout. Ale ano. Dobře, pojďme k tématu a já možná odpálím první otázku. To je takovou jednoduchou. Proč děti vzdorují? Tak, já to odpovím a můžeme to dneska zapalit a jít spinkat. Ještě když jsem studoval psychologii a já jsem hodně studoval i sám, mě to prostě baví. Mě baví přicházet na věci. Navíc jsem mám skvělýho tátu, který mě v tom pomáhá. A publikace popisují období vzdoru jako určité vývojové stádium dítěte. A je to termín období vzdoru. A já jsem přemýšlel nad tím, jak je to možný, protože se jiný publikace psaly, třeba koncept kontinua, že děti vůbec nevzdorují, pokud jim k tomu nedáme podmínky. No já jsem četl ještě v dobách, kdy jsem neměl vlastní zkušenost, že, s tou výchovou. A já jsem na základě tady toho všeho studia přišel na to, že období vzdoru je vlastně špatně pochopený, protože psychologové posuzují to, co je pozorovatelné. A oni pozorovali, že v tomhletom období, mezi tím 3. a 6. rokem, děti vzdorují a proto to pojmenovali jako období vzdoru. A vůbec se nezamýšleli nad tím, že ten vzdor dětí není jako biologický. Mm-hmm. Protože... Že to nespůsobuje hormon nějaký? Ne, chtěl jsem říct spíš, že v přírodě, kdyby mládě vzdorovalo dospělýmu, tak zemře, protože to mládě v období, kdy se má učit, se musí učit do dospělého. Takže jako co mu ten dospělý ukazuje, to mládě musí kopírovat a nemůže vzdorovat. Kdyby vzdorovalo, zemře. Takže je to naprosto proti přírodě, aby malé dítě vzdorovalo tomu dospělýmu. Takže já se snažím
když takhle jako vysílám a přednáším, to období nepojmenovávat jako období vzdoru, ale období ztráty důvěry. Kdy to dítě 3 lety už v podstatě ztrácí důvěru ve svý rodiče. A když mu pak ten rodič něco říká, tak to dítě vzdoruje. Já věřím, že většina z vás má knížku Pohodové rodičovství, kterou Milďa vydal, napsal na jaře vyšla. Přesto se zeptám, jestli bys mohl teď nám zopakovat, čím vším v této době, v tomto věku dítěte, ztrácíme my rodiče důvěru. Malý miminko je naladěný na to kopírovat svůj vzor. Takže když je to dítátko malinký, jako roční bobíšek nějaký, měsíc, tak jediné, co potřebuje, je maminka. Nic víc, nic míň, prostě být na mamince, přilepený, bezpečí. Jo, čím je starší, tak už se to zvládá v náručí tatínka, babiček a tak dále. Ale to dítě bytostně potřebuje psychickou pohodu a radost toho okolí, což je strašně těžké, když jsou maminky sami a doma je stres a tátové nefungují. Takže a chtěl bych, každý, kdo se koukáte, vůbec jako nevyčítejte, že takhle doma nemáte, protože každý děláme to, co umíme. Ale jenom chci vysvětlit ten princip. Takže když je doma pohoda, to děťátko je naladěný v pořádku na ty rodiče, a když potom rodiče to dítě něco učí a učíme ho nevím, čistit si zoubečky a koupat se a tak dál, tak to děťátko vnímá, že je to důležité, protože to řekla maminka nebo tatínek, kterým důvěřuju, tak to dělá. Ale v momentě, kdy tu důvěru ztrácíme nebo ztratíme, tak když tomu dítěti něco říká, tak ono a priori si to chce dělat po svým. A priori. A zkuste si představit někoho, koho fakt, a teď to jako přeženu, ale koho nemáte rádi, někoho, kdo vás irituje, kdo vás vytáčí, na koho máte pivku. A představte si, že ten dotyčný teď přijde k vám domů a řekne vám, okamžitě to vypni a mazej si vyčistit zuby. Okamžitě to dojez. Jo, jez pořádně a zrychli a vyčisti si zuby. No tak budete vzdorovat, budete říkat, dej mi pokoj, nebudu to dělat, nechci. A i věci, které víte, že jsou potřeba dělat, přestanete dělat, protože vás vytáčí třeba energie toho člověka, příkazy toho člověka, ta autoritářskost toho člověka, kňourání toho člověka, něco vás na tom člověku vytáčí. No a co všechno dělat pro to, aby teda děti na nás tu pivku neměli? Ano. A zase, chci, abyste si to vůbec nevyčítali, abyste vůbec si neříkali, ty, tak to já jsem špatná máma, mě ten syn vzdoruje, nebo já jsem špatný, tak vůbec to tak není. Je to jenom proto, že my žijeme v době, která nám neumožňuje to dělat správně. Takže každý z nás děláme chyby, ale čím méně jich budeme dělat, tak tím samozřejmě se nám bude dařit líp. Proto děláme tyhle kurzy, proto děláme tyhle vysílání, abychom vám s tím pomohli. A tohle všechno vysvětlujeme v tom kurzu Recept na vztek a vzdor, abyste věděli, jaký konkrétní nástroje použít, aby to vaše děťátko proplulo tím obdobím ve vzdoru, protože to jsem prožila se svým synem. To bylo tak úžasný. Já jsem vlastně dodržoval jenom to, co jsem pochopil, naučil. A najednou ten klouček byl veselý, radostný, ale dělal to, co se po něm chtělo, protože důvěřoval svým vzorům. Tak a jak teda o tu důvěru přijdu? Změnami nálad. Dítě potřebuje být fyzicky zatěžováno, to je naprosto v pořádku, takže jen střídat podmínky a tu se koupat ve vodě a studená a teplá, prostě blbnout do přírody a se válí v písku a v jehličí a v blátě. Tohle je naprosto v pořádku. Takže fyzická zátěž je v pořádku, ale psychicky potřebuje to dítě v tom období zrání a toho dětství klid, radost, pohodu. To děťátko se má probouzet smíchem dospělých. To je krásná věta. No a to je ono, to dítě se má zbudit, protože slyší maminku s tatínkem, jak se chechtají v kuchyni, jak se chechtají. Promiň, že tě přerušuju, tohle platí už úplně od útlého, úplně od několika měsíčního dítěte. Ano, protože to dítě od hodinově narozeného děťátka, to dítě potřebuje cítit tu radost, tu energii v té rodině. A pokud ta energie v té rodině není, ta radost tam není, tak to dítě se začíná tomu bránit. Pláčem, smutkem, vzdorem, stekem, čímkoliv jiným. Já jsem tady před Vánocema vysílal s Peťou Zahradníkem, s fyzioterapeutem. On popsal krásnou myšlenku zase ze svou optikou, jo, jak se deformují ty tělíčka dětí. A on říkal, že dospělý člověk, nebo třeba už dítě v pubertě, dokáže před tou negativní energií utéct do virtuálního světa, chlapi do hospody za sportem. Takže v té negativní energii nemusí pobývat. Ale to malinký miminko, ten novorozeneček, roční dvou, tak nemá kam zdrhnout. On nemá kam utíct. To dítě je bytostně závislý na té mamince. A když ta maminka je chudinka, nešťastná, smutná, frustrovaná,
tak to dítě vlastně tu její negativní energii do sebe nasává a brání se tomu. Jo? Takže buď to se bude bránit tím, že má zdravotní komplikace a začne mít jako problémy s dýcháním a nemoci, anebo se brání tím, že začne vzdorovat, vztekat se, nesouhlasit s tou maminkou, bránit se, křičet. Jo? A těch obran je potom celá řada. Jo? Takže změny nálad, křik, smutek maminky, konflikty s tatínkem, konflikty s prarodiči, takový to negativno, který v té rodině může být, tak to všechno způsobuje, že se to děťátko začne bránit a v momentě, kdy je schopno komunikovat, nám to dá sežrat. Nejdu, nechci, já sám, nebudu, nedělám. A tyhle ty další výroky, které děti v tomhle období potom říkají, když začnou trošku komunikovat a mluvit. Slovíčko ne, potom bývá velmi dominantní slovo, jo, který můžou rodiče slyšet. Jo. Když jsi povídal o těch malinkatých dětech několika měsíčních, že potřebují vlastně zejména tu maminku a její pohodičku, ano. Tak takové ty názory babiček, nenos ho vychováš, z něho závislá. No. Jak se na tohle stodí? Já jsem, potom bývalá žena už Milanka neutáhla, protože byl velký, tak já jsem ho nosil až do 4 let. Jo. V podstatě začal sám courat úplně běžně až kolem 4. roku, takže to dítě potřebuje bezpečí dospělých. Takže pokud můžete, tak nosit svý děťátka, být v kontaktu, objímat. Pokud už to dítě neutáhnete, i když třeba natahuje ručičky, když jdete na výlet, čupněte si k němu na zem, obejměte ho, buďte třeba 2-3 minutky na tom místě a řekněte tomu zlatíčko, pojď sem ke mně, já už tě neutáhnu, já bych tě tak rád odnesl. Prostě to dítě nesmí zažívat odmítání. Odmítání ve stylu, máš nohy, tak běž, já už tě neutáhnu, prosím tě, utíkej. Jo? Nemám čas tady s tebou tady tímhle zabývat. V momentě, kdy budeme komunikovat s dítětem touto formou, v tom spěchu, v tom zhonu, tak to je všechno podhoubí pro to, aby nám dítě zdorovalo, aby se vztekalo, aby si chtělo vynutit svou. Když toto zjemnění, ta laskavost, jo, kterou nám dává, že jo, když máme doma pohodu, tak to potom je úplně ozdravný pro ten vztah maminky a dítě a potom tatínka s dítětem a to dítě nemá důvod zdorovat. Jo. Takže o rozmazlování není ani řeč. To není rozmazlování, to je uspokojení. Jako kdybych slyšela ty babičky, no. Víš, co ho taháš, nerozmazluj ho. No jasný, to je uspokojení. Co s ním usínáš, nerozmazluj ho. Já myslím, že skvělý je fakt pozorovat naše nejbližší příbuzný primáty. Jo. Jak dlouho se oni pečujou ty blízkosti o to miminko. Ty maminky ho nedají ze zadu, buď to záda, nebo takhle si ho přehazují. Teď si stačí dojít jenom do zoo, podívat se na gorilky. Jak to tam mají. Jo, a Míša tady píše, skvěle nosit košátek, přesně tak, když už to maminka neutáhne, jasně, šátek je velmi praktický, jo, jsou krásný nosítko kurzy. Nosítko je skvělá věc. No, nebo nosítka kurzy, že jo, všechno. Takže tohle to je důležitý pochopit, a že to není rozmazlování dítěte, ale je to princip uspokojení jeho primární potřeby, totiž kontaktu, dotyku, jako toho bytí s tou maminkou. A je důležité, aby tohle pochopili tatínci, kteří pro tu maminku v tomhle období potřebují tvořit zázemí. A je bohužel, proto teďkom děláme, dneska jsme teda ukončili tu možnost, ale jsme spustili klub odvážných mužů, kde vlastně vysvětlujeme chlapům, jak klíčový je vytvořit pro ženu zázemí, bezpečí, aby tímhletím obdobím mohla ta maminka v klidu projít. No, aby ten chlap na něj jako nehonil a netlačil ve stylu odlož ty děti, pojď se mi věnovat a pojď se už konečně pomilovat a nevytvářel tenhle ten šílený tlak. Ale věřím, že to je pro maminky těžký, když jsou celý den, když je muž v práci, no, aby zabezpečil rodinu a celý den to dítě, když jen tak lehce jenom zapípne, tak samozřejmě ho vzít a ta maminka je utahaná. Ano, ano. Je tady krásná otázka, jestli není pozdě, jo, ve 3 letech začít vůbec ne, kačí vůbec ne. Já jsem to zmiňoval i v té knize, to píšu. Silvi píše, nikdy není pozdě. Ano, nikdy není pozdě. Akorát je potřeba počítat s tím, a to jenom mám zase vypozorováno, není na to žádná vědecká studie, takže to berte s rezervou, jenom co já vlastně vnímám na rodinách, s kterými pracuju. Kolik let jsme ztráceli důvěru, zhruba odhadem, tolik měsíců ji budují zpátky. Takže třeba pokud mám 3letáčka, tak je to otázka fakt 2-3 měsíců a znova se ten vztah krásně nastartuje. Pokud mám 10letý dítě nebo 12letý dítě, už je vlastně puberta. Tak pak už to může být klidně období roku a půl, než se ta důvěra zpátky obnoví, zpátky nastartuje. A je to fakt nádherný pocit, který poznáte tak, že se vám to děťátko svěřuje, že když se s ním o čemkoliv bavíte, tak nejde a priori do opozice, ale chce o tom diskutovat, jako zajímá se a poznáte. A když ho potřebujete něco naučit, tak ono se dá. Ano,
Ono se dá, přesně tady tak. David Kuchař píše, nosil jsem a bylo to nádherné období. Dodneška lituji, že jsem nenosil víc. No, Davčo, to je fakt, to je super, je to ono, je to ono. Ale kdykoliv jsou ty děti velký, tak už je neutáhnu, ale můžu je obejmat, že můžu je objímat, můžu je pohladit, je to krásný. Já mám 15letýho syna a denně se obejmeme, dáme si pusu, denně si povídáme. A nedávno se mě ptala jedna klientka, že má 7letý dítě a že je to trapný, ale že s ním jako ještě pořád někdy usíná, že s ním jako spí, jo, do rána. A já říkám, tak jestli vám je tohle trapný, tak já, můj syn má 15. A když Olinka není tady u nás, tak spolu chrníme taky. A je mu 15, aby se lehneme do postele a smějem se a hrajeme hry. A, je to pravda. Jo, a když přijdu, tak je najdu spolu v posteli a hrajou si. Jo, a hrajeme si nebo koukáme na nějaký film nebo cokoliv na seriál, že je totální pohoda. Jo, není co řešit. Prostě to dítě, když má vztah s rodičem, no, tak je to úžasný, protože když to dítě mi důvěřuje, tak já mám moc ho vést v tom životě. Učit věci, vychovávat v uvozovkách. No já to slovo dám rád, jasně. Ale provázet ho tím životem a když jsem vzor pro to dítě, no tak ho můžu naučit to, co chci, aby umělo. Mm. Ale když mi důvěřuje, když mi nedůvěřuje, tak všechno tohle je ztracený. Jo. Tady je otázka Stázy, že děti neposlouchají, dokud nezačne nadávat. Jo. Jestli se to dá nějak změnit. Ano, rozhodně. To dítě si vybuduje ten odpor a potom v podstatě reaguje až na velmi silný podněty. Prostě nevnímá. Můžete mu říct 10krát hezky, prosím tě, uklid si to nebo běž něco udělat. A to dítě nevnímá, je úplně vypnutý. Až v momentě, kdy ten rodič začne opravdu extrémně vřískat nebo nadávat, nebo zakazovat, nebo brát něco, co má to dítě rádo, tak tehdy zareaguje. A ten proces obnovy, jak říkám, nevím, kolik těm dětem je, ale trvá nějakou dobu. Získat zpátky důvěru je proces, ale když se mi to povede, tak najednou začne to dítě znova fungovat. A povede se mi to tehdy, když začnu chtít porozumět i jako životu toho dítěte, potřebám toho dítěte. Třeba příklad, jsem řešil případ maminky, která chtěla jít za kamarádkou a jejímu chlapečkovi 4letýmu se vůbec nechtěl. Vůbec. Takže maminka, ne, jdeme, jsem domluvená, máš tam kamarády, no tak ho jako přiměla, donutila svým způsobem. Nějakou manipulaci, aby se teda oblíka šli za tou kamarádkou. No a ten chlapeček celou tu cestu za tou kamarádkou dělal na schvály. Zastavoval se, že chce couvat a že chce na strom a že chce tady a že chce tady. No až do té doby, kdy maminka začala strašně vřískat a křičet a nadávat, tak on teda sklopil hlavu, šel a u té kamarádce byl úplně jako nezastavený. Dělal extrémní na schvály, jo, skákal tam, byl protivnej a ona teda po pár minutách ho sebrala a šli domů. A je to vlastně to ten výsledek, že mnohdy my jako rodiče nevnímáme potřeby těch dětí. My jako dospělí máme potřebu vidět se s kamarádkou a neuvědomuje si. A bereme to jako automaticky, že tam prostě všichni jdeme. Přesně tak. A neuvědomuje si, že to děťátko si chtělo doma hrát třeba s legem, s kostičkama, s duplem nebo s čímkoliv jiným. Takže najít ten soulad, co tatínek s dítětem, já za kamarádkou, tohle je potřeba se naučit. Jsou tady maminky píšou dotazy, že třeba Klárka píše Zárubová, že se nechtěl nosit, teď mi to kouzlo mi to odlítlo, že se nechtěl nosit syn a další Barča Vesperát na to reaguje, nechtěl se ani mazlit a tulit. A je velký rozdíl, jestli je to jako přirozeně, nebo jestli ten rodič tlačí. A někdy je fakt těžký si dát tu zpětnou vazbu sám sebe, protože děti nechtějí být tlačeny. Mnohy si fakt hlídají ten svůj osobní prostor a některé ty babičky, maminky jsou tak urputný, že vlastně vytvoří tomu dítěti odpor k tomu kontaktu. Jo, to babičko, kupal jsem tak vždycky chytla, já bych zvracel z toho jako kluk. Přestože... Já musím říct, že mě... Přesně, že jsi mě, jak se to říká, parodoval, když jsi viděl, jak jsem z vnoučka úplně, ano. Že ho taky mazlím, tak jsi to začal dělat mě a mě to bylo hrozně nepříjemné. Říkal, tak tohle děláš svýmu vnoučkovi. Jo, takže fakt jsou to takové drobovlinky niance. Vemte to tak, že být v kontaktu je přirozená potřeba bytosti, která se narodí. Jakákoliv bytost, která se narodí, malinká savci, se potřebují přitulit tomu dospělým, být u něj. Takže pokud toto dítě odmítá, je dobrý si položit otázku, jak je to možný. Možná moc tlačím, možná jsem ve stresu, možná jsem smutná a to dítě ze mě cítí tu energii. Jo? Možná je tam něco v tom vztahu, v tom koloritu té rodiny, co tomu dítěti vadí. Jo, tak je dobrý se na to podívat tohle optikou. To, že se nechce objímat desetileták, to už jako bývá běžný. Jo.
Zvlášť na veřejnosti před ostatními desetiletáky. Jo, my máme taky pravidla, že když jsme s klukama, jako s kamaráda Milánka, jo, tak se trošku upozadím, jo, vždycky na sebe mrkneme a až když jsme potom sami, tak na mě skočí, obejmeme se. Jo, takže to je jasný, ale tyhle ty malinký děťátka, když to odmítají, tak jenom dobrý se zastavit a zkusit si položit ty otázky. Jo, v čem by to třeba mohlo být? No. Takže říkám, tohle všechno, pokud máte malinký děti, to znamená mezi tím třetím, šestým rokem, nebo už klidně druhým, tak tohle to všechno řešíme v tom kurzíku recept na vztek a vzdor. Já jsem tam dával, ale kdo jste přišli později, vám tady ještě jednou nazdílím ten odkaz, abyste ho tady měli. Já tě poprosím, co všechno v tom kurzu je, co můžou vlastně maminky očekávat, co je čeká. Jsou tam v podstatě konkrétní návody od A do Z, jak s těmahle malýma dětma pracovat, jak s nimi uzavírat dohody, jak jim vysvětlit, co je potřeba dělat a co naopak je nevhodný dělat. Jak to komunikovat, aby toto dítě pochopilo, no, aby nešlo do toho vzdoru, aby nešlo do toho odporu. No, tohle to je právě ten základ. Já se setkávám s úžasnými rodiči, kteří se strašně snaží a jenom jim chybí ta komunikační dovednost. Oni milují svý děti, prostě by pro ně dýchali, že jo, a darovali by jim ledvinu, kdyby to bylo potřeba. To všechno je krásný. Ale jakmile neumím tu komunikační část, tu třešničku na dortu, tak ten vztah nabourává. Jenom protože to neumím zkomunikovat. Myslíš třeba často takové to od rodičů, takové to poučování časté? Co všechno tam vlastně do toho spadá, třeba, do toho pytle, který není správný? Jeden třeba jedna věc je, že rodiče, no, maminky zejména, protože ty jsou s těma dětma víc, že jo? Oni ty táto většinou slízávají tu smetánku. Jo? Pokud ten tatínek aspoň trochu jako ty děti má ráda, vnímá je, tak přijde domů z práce, akorát se s nima zasměje. A děti se z něho můžou zbláznit. Jo, a maminka to celý odmaká. Jo? Jsou i výjimky samozřejmě, je to jinak. Ale, takže maminky to mají fakt hodně náročný, jsou s těma dětma celý den sami. A potom jdou k těm zkratkám ve formě povelu. Jo, odnes to, přines to, udělej to. Jenom si fakt zkuste si počítat, kolik povelu dáte dítěti za den. Těchto drobných. Převlíkni se, oblíkni se, zavaž si boty, odnes to, přines to, schovej to, uklid to, odnes to. Jo. Zkuste si dělat čárky a kdyby to bylo 50 povelů za den, nebo 100 povelů za den, nebo 10 povelů za den, tak máte 3000 za rok. Kdyby to bylo 50 za den, tak jsme na 15 tisících. Jenom teď střílím z hlavy nějaký čísla. Když jsem to jedný klience vysvětloval, která měla puberťáka, který s ní nefungoval, tak ona sama napočítala, že zažil okolo 300 tisíc povelů do svého věku současného. Okolo 300 tisíc povelů. Takže v momentě, kdy já neumím komunikovat své potřeby, jo, potřebovala bych pomoc, byla bych moc ráda, kdybys mi s tím pomohl. Tyhle ty potřeby komunikovat, a říkám to formou povelů, tak je určitá skupina dětí, které se tomu brání. Submisivní děti to budou poslechnout a prostě se podřídí, ale velký procento dětí, které se nepodřídí, zejména kloučci, se maminkám nechtějí úplně podřizovat, byť jsou samozřejmě výjimky, no a potom ty maminky jsou z toho nešťastné. Maminky začínají tlačit víc a děti začínají vytvářet větší protitlak a dostaneme se do toho. Když bychom to vzali z hlediska toho, co pak může být v dospělosti třeba z toho kloučka, který už je takový odevzdaný, který posluše všechno udělá. To je problém, tam těch konceptů může být strašně moc. Submisivní chlap může být submisivní samozřejmě i v tom vztahu, anebo může být taky extrémně agresivní, protože on to zažíval v dětství, zažíval pořád, že ho někdo cepe a tepe a sekíruje a najednou jde do partnerského vztahu a jeho partnerka mu řekne odnes to. Musím tě uklicit ty věci. Jo, a teď se v něm může velký chlap, dospělej, 100-kilovej, 150-kilovej. A třeba má ještě něco upyto a v ten moment může být obrovská agrese. Jo, většinou chlapi, kteří měli pěkný dětství, tak dokážou udržet nadhled. Jo, chlapi, kteří měli prostě ať to rigidního tatínka, nějakou maminku, tak potom to v tom vztahu třeba nemusí úplně fungovat. I na druhou stranu, když zažila nějaká maminka těžký dětství, taky bude mít nějaký uchylky, to je blbost, jo, ale bude mít prostě problémy třeba v komunikaci, bude na něco citlivější, jo, a bude mít třeba větší emoce v nějakých situacích. Ty jsi na začátku povídal, když jsme nakousli vlastně ten kurz recept na vztek a vzdor, že jak je velice důležitá energie nás dospělých. Maminek, které jsme většinou s těmi dětmi, to znamená, že i v tom kurzu se řeší, jak co nám všechno bere v životě energie a jak s tím pracovat? Tak to řešíme spíš v klubu, v tom kurzu, ten je zaměřený na to pochopení toho principu, co ten dotyčnej, jak ten dotyčnej maminka, tatínek, zejména maminka samozřejmě, jak by měla komunikovat a pochopit to dítě,
A když to člověk pochopí, ten komunikační princip, a pochopí světlo dítěte, tak najednou zjistí, jak se to všechno obrací. A mě hrozně baví moje práce, když vidím, jak přijdou rodiče, kteří to měli nějak s těma dětma, jak to nefungovalo. A uplynou 2-3 měsíce a právě u těchto těch malinkých dětí je ta změna strašně rychlá. A najednou mi volají ty maminky, to je tak boží, on začal fungovat, já jsem mu dala na výběr, on byl úplně šťastný a přinesla se na něj zodpovědnost. Třeba v tom kurzu vysvětlujeme, že už 3 letý děti by si měly rozhodovat za svý oblíkání. Jo, což je někdy úplně proročitě, když jsou schopni 50-letý maminky říct 30-letým synům, vem si čepici. A prosím, napište do komentářů, jestli vám vaše rodiče někdy řeknou, vem si čepici, vem si teplou bundu. Zkuste fakt jenom napsat do komentů, jestli tohle to někdo zažíváte i v dospělosti. Jo. A děti to irituje už ve 3 letech. Jo. Dítě pozná, kdy mu je teplo a kdy mu je zima. Pokud ho ale nutím se oblíknout, tak půjde do extrému a radši bude v zimě v lehkém oblečení, jenom proto, aby nemuselo to dítě poslechnout. Stejně tak vám řeknu další příměr. Dítě, když je v bříšku, tak si samo diktuje, kdy je bdělý a kdy spinká. Protože ono už v tom bříšku spinká a je bdělý. Takže ono se řídí naprosto samo. Podle biorytmu té maminky, že je i to miminko. Když se ale dítě narodí, tak mu to chceme řídit my. Je to úplně na... Jo, tady a tady děkujeme za komentáře. Napij se, piješ dost, tchýně říká, máš klíče, mobil, ano, neustále říkáte. Co si mám vzít k jídlu skoro denně? Skoro denně, no z ponožky. Ano. Nebo věta, co to máš na sobě? Ano. Je mi 31. Takže vidíte, že i v tomhle dospělý člověk už je schopen se na to nějak povzníst, ale to malinký děťátko si extrémně hlídá svou svobodu. A pokud mu ten rodič něco říká, no zbač kory, oblíkni se, a ještě tam je narušená důvěra, tak je naprosto logický, že to děťátko se tomu bude bránit, že s těma bačkorama flákne o zem, že prostě nebude jíst. A zažívám zase, když pracuji s rodinama, tam, kde jsou rodiče hodně jako zaměření na jídlo, jakože zdravě a tak dál, většinou mají děti problémy s jídlem. Že prostě tam, kde jsou rodiče hodně zaměření a fokusují na oblíkání a aby to všechno bylo teplo, tak tam ty děti rebelují z oblíkání. Tam, kde ho hodně tlačíme do hygieny, mají děti problémy s hygienou. Protože tam, kde vytváříme tlak, se zákonitě vytváří protitlak. Když si to vezmeme tak nějak sami k sobě jako dospěláci, kdo z nás má rád, když na nás někdo tlačí? Nikdo. Já mám pocit, že v tu chvíli člověk paralyzovaný neudělá vůbec nic, protože je to strašně nepříjemné. Ano. A právě co si neuvědomujeme, že ty malí děti si svobodu hlídají víc než dospělý člověk. 3letý kluk je největší chlap, jaký kdy bude. Pak už jenom ho budou ohýbat. Jo. Ale ten 3leták si řekne, nejdu, já nechci. Dokonce je schopen kopnout maminku do hlavy, když ho něco nazlobí, protože si prostě brání před tím tlakem. A dospělej to vyhodnotí jako zlobivý dítě. Já třeba jenom příklad z praxe. Ke mně, já se snažím jezdit do rodin, ale absolutně nemám kapacitu to všechno stihnout, takže jezdím většinou rodiny, které jsou tady kousek mě, někde v Praze. Ale často za mnou jezdí maminky ke mně, tady vlastně na malou stranu. A měl jsem tady přednedávnem, než jsme onemocněli, už to vlastně 2 měsíce, maminku s úžasným kloučkem. Jo. On si tady sednul, poseděl tak 2 minuty a začal tady běhat. Jak se to jmenuje tamto? Pavlač? Ne, tady, jo, lednice. Lednice. Vypadá, že jsem tam byl spíš já. Takže jsem byl v té nemocnici spíš já. Takže do ledničky, do špajzu. A co to máš tady, strejdu? A můžeš se podívat vedle a vyběh nahoru. A teď jsem viděl ta maminka, jak trpí. Jo. A ty jsi měl obrovskou radost. No jasně, já jsem měl strašnou radost, že konečně vidím dítě, který není zlomený. A ta maminka je bezvadná, ale bylo vidět, jak trpí. Jak říkal, já se strašně stydím, jako říkal, ne v pohodě, v klidu. A teď on si nám něco najídl, tak jsem mu tady míchal jogurt prostě s piškotama a byl bezvadný. Když vidím takový dítě, tak já jsem nadšený a přitom vidím frustraci těch maminek, které mají pocit, že mají nevychovaný dítě. A pak tady přijde rodina se stejně starým děťátkem, chlapečkem, většinou, protože holčičky, většinou rodiče tolik neřeší, když jsou malí. A to dítě spořádaně sedí celou hodinu a já se děsím. Že pokud 3letý nebo 4letý dítě vydrží spořádaně sedět hodinu, tak něco není úplně v pořádku, protože vydržet sedět hodinu znamená, že už ta drezura byla hodně silná. Že ten tlak je tak velký, že to dítětko už je prostě zlomený. A většinou, já to prostě vidím na těch dětech, tu jiskru v oku.
že prostě ztrácí tu jiskru. To jsou taky děti, dobrý den, já jsem Tomášek, jo, sedí, mlčí. Ty jsi hovořil, že s holčičkama za tebou tolik nechodí, že jsou tam ti kluci a to o tom, o čem si teď vlastně celou dobu povídáme, ano. Vztah maminka a ten chlapeček, který spíš se vzteká, spíš zdoruje, si říká, nebudu to dělat. Ano, my máme daleko víc, nebo já mám daleko víc klientek, který mají syny, protože holčičky z principu jsou naladěny na to, se víc naladit na tu maminku a víc ji poslechnout. No, oni vnímají tu autoritu ty maminky. Když to chlapeček je mnohem víc naladěný na to zabojovat. Já to vysvětlu jak v tom kurzu, tak to vysvětlu ve své knize. A já tady mám ji tady a mi ukážu. Kniha Pohodové rodičovství, ale já už jsem viděla, že tam měla diskuze, kde se dá sehnat. Všude. Všude. Vydává Albatros, to znamená, že je k sehnání. Pohodové rodičovství, to není moje dcera, prosím. Albatros měl podmínku, aby na obálce byla i holčička, jo? Což se špatně řešilo, protože já dcerku nemám, tak jsme si půjčili takovou krásnou fotogenickou dcerku naší kamarádky. Máš vyženěnou, ale velkou už. Já mám vyženěnou velkou krásnou slečnu, ale tady máme malou holčičku. Možná bychom se mohli podívat, tady byly i nějaké dotazy, že bych tě mohla poprosit, abych něco nezmačkala a nezmizelo to. Víš, že já někdy jsem taková nesvéprávná. Ano, ano. A že tady... Když řeknu dceři 12 let o pomoc, poprosím a ona mi řekne, že ne, syn teda 9 let jde a pomůže. Ona i prosba je forma rozkazu zabaleného do dárkového balení. Pokud to dítě nevyslyší mou prosbu a já v tom cítím frustraci, tak jsem to dítě chtěl dotlačit to udělat, aniž bych si to uvědomil. Takže je to opravdu o dialogu. A představte si zase, já to zkusím vést do principu, to pochopit. Vemte si, že někoho máte strašně moc rádi a on vám řekne, prosím tě, mohl bys mi s tím pomoct, nebo řekne, hele, já bych potřeboval pomoct. A vy ho máte fakt rádi, důvěřujete to člověku, tak co udělá každý člověk? Jde pomoct, ale z radosti, necítí v tom ani zrničko tlaku. Pokud je ale narušená důvěra z jakéhokoliv důvodu, a u 12-letý dcerušky to už těch důvodů mohlo být fakt desítky, stovky důvodů, tak může říct v klidu ne. A to je pro mě zpětná vazba. Aha, možná ta důvěra je narušená. Co můžu udělat pro to, abych tu důvěru obnovil? No, protože já mám 15-letého syna, úžasného kluka v pubertě, to je bomba už jako tak. A kdykoliv potřebuji pomoc, okamžitě ochotně přiběhne. Vůbec s tím není žádný problém. A velmi ochotně mi pomůže. Jo, zasměn se popovídám a zase si jde svou cestou. Takže je to opravdu o tom udržet si důvěru. A když ji nemám, což je přirozený, protože jsem nevěděl, jak na to, tak tu důvěru obnovit. No. Čím vším ztrácíme důvěru je právě velice výborně popsané v té knížce Pohodové rodičovství. Já tady mám celou kapitolu o komunikaci a v podstatě to, co je v tom kurzíku recept a vztek a vzdor s těma malýma, tam to je, jak ty věci komunikovat, aby to dítě nebralo jako útok, jako povel, jako nutnost, tlak, ale aby to dítě vnímalo, že je to vlastně hezký udělat, že to je důležitý udělat, že to je smysluplný udělat. Děti totiž mají strašně rády smysl. A když jim to dává, a jsou to extrémně smysluplné bytosti. Když děti řeknou, že něco nějak funguje, tak ono na tom potom dogmaticky trvá. A můžete říct příklad, který si já pamatuju už teď dávno, když jsem řekl Milánkovi, že když by papal hodně bonbonku, tak by byl potom tlustoučký a měl by problém třeba běhat a sportovat a tak. Jenom jsem mu to chtěl vysvětlit jako tou řečí toho dítěte. Pak jsme šli po chodníku, byl tam obezní pán a Milánek podělal, pán papal hodně bonbonku. Okamžitě si to dítě spojí, takže děťátko potřebuje mít smysl ve věcech, které jsou potřeba dělat. A když mi důvěřuje, tak to dělá, protože mu to dává smysl. A to je cílem právě toho, co tady učíme. Popsat to tomu dítěti tak, aby mu to dávalo smysl. Může už u opravdu malinkatýho dítěte být narušena důvěra právě tím, že tu energii si neuhlídáme, že ona to z nás cítí? Ano. Mm-hmm. Ono opravdu, a teď děkuji, že jsi na to zeptala, Olinko. My můžeme to všechno dělat správně ve stylu komunikace, obsahu té komunikace, ale pokud z nás to děťátko cítí vyčerpání, smutek, únavu, nějakou nespokojenost životní, stejně ta důvěra bude narušena. Jo. A zase všem maminkám říkám, vůbec si to nevyčítejte, pokud máte těžkou životní situaci, tak to prostě jinak nejde. A když nemáte dobrý den a třeba seřvete vaši malé děti, protože už toho máte nad hlavu, důležitý je to potom zkomunikovat.
až se uklidníte, budete v klidu, tak si tím sednu, miláčkové moji, pojďte ke mně, já jsem to dneska nezvládla. A úplně v klidu si o tom popovídat a tím se znova vyčistí ta dětská nedůvěra. Já jsem se sešla i s názorem, že proč ty malé hlavičky zatěžovat našimi, jakoby vysvětlováním našich problémů. Ale přesně jsem dodržovala to, co ty vždy říkáš, o těch náladách komunikovat. A je to strašně důležité, protože když moje holčička Adelka šla do puberty a já jsem, ještě když byla malinkatá, tak já jsem měla období, kdy jsem byla na antidepresivech a ona zažívala ne křičící mámu, ale smutnou. A ty si vždycky říkal, že to je to samé v podstatě dopadem. Ano. Tak buď maminka křičí, nebo se uzavírá, je smutná. Ona zažívala smutnou mámu, často takovou plačící, unavenou. A musím říct, že to byl velký zásah do té důvěry v toho dospělého člověka a teď jsem se do toho zamotala, chtěla jsem něco říct. To nevadí. Ježišek, já budu radši mlčet. Ale něco jsem chtěla říct. Že je potřeba to zkomunikovat. Ano, že je člověk, potřeba, ano. Ano, a že kdybych v té době povídala o tom, že jsem třeba přetížená, že toho mám moc, že musím něco malinko pozměnit, ubrat, takže by tomu víc rozuměla. Ano. A ona automaticky potom se naučila přebírat odpovědnost za moje nálady, bohužel tímhle s tím. Takže jsem na ní viděla, jak kolikrát je nervózní, když jsem přišla bez nálady domů, chodila okolo mě a pořád říkala, maminko, úsměv, maminko, úsměv. A viděla jsem ji, jak se strašně snaží dělat všechno pro to, abych já byla v pohodě samozřejmě. Ano, to je jedna z... A naučili jsme si o tom povídat navzájem. V té pubertě potom. Aha, je to jedna či druhá jsme si řekli, budeme si říkat, co se nám odehrává v hlavě, když se tváříme třeba smutně, aby jedna či druhá si to nebrala k srdci, že za to může. Ano. A je velmi důležitý, když nezvládnete nějaký den, aby zaprvé si to vůbec nevyčítat, protože výčitky vás znova stahujou dolů. Si nezvládnu den, bouchnu, seřvu děti, když samozřejmě to není úplně OK, ale je to život, nejsme roboti, tak potom, až jste v klidu, si sednout a zlatička moje, já jsem to dneska nezvládla, já byla jsem smutná, ale už je to dobrý, tak se vám moc omlouvám. A život plyne dál, protože děti mají úžasnou vlastnost. Něco se stane v tu chvilku, v tom mají emoce, ta situace pomine a emoce je pryč. Takže to dítě je zase radostný. A my jim to vezmeme tím, že ty věci nevracíme, že se o tom nebavíme. A to, že to dítě, jak ty roky přibývají, jsou na nás víc a víc a víc nazlobenější. Za ty desítky situací, které se staly a nějak jsme je neotevřeli, nevyčistili. Takže ten následný dialog vlastně čistí to, ten problém, který tam předtím nastal. Mm-hmm. Můžu přečíst dotaz? Jasně. Máme tady bohužel není jméno, Facebook user. Doporučíte něco ohledně povilování s oblékáním nebohé průvodkyni v lesním klubu, která chce být respektující, ale nemůže sebou batohovat 15 bund, prostříčka příhodu. Ani nemůže nechat děti nést přirozené důsledky jejich rozhodnutí, neby rodiče za nemocné dítě nepoděkovali. Ale to udělat lépe, než prosím udělej, protože a prostě na tom trvat. No tohle je fakt těžký. Jo. Proto píšu to v knize, mluvím o tom pořád, je potřeba vždycky více dospělých na to, než je počet dětí. Jo. Ideálně 3 dospělí na 1 dítě. Takže já mám obdiv ke všem paním učitelkám na základkách, ve školkách. Jo. Když je to těžký, je to fakt velmi těžký, protože když je tam skupina dětí, tak já vždycky musím jich k té zkratce dát tam nějaký povel. No to totiž s každým vést dialog, s každým uzavírat dohodu, s každým se chtít domluvit. To je technicky nemožné. Teď to nezvládají maminky, které mají doma 2 děti. Teď xkrát maminka má 2 děti a to jedno dává do školky, protože s těma s 2 už to doma nezvládne. A pak to má zvládnout paní učitelka s 15 dětma. To je fakt technicky nemožné. Takže co jde udělat? Třeba nakreslit takový symboly, obrázky, jsou krásné kartičky Kit Edu, jo, kde se to hezky vysvětluje. Takový dřevěný, vyřezávaný, moc pěkný. A jde si udělat jako symboly a když jdeme třeba na procházku, tak dětičky, máme domluvu, že na procházku, vezmeme si bundičky, jo? Takovou formou, jo? Hravou, ale stejně je to pořád o tom, že to musím připomínat, protože je to prostě průser. Ty děti se nechtějí oblíknout. Jo? Tak to je. Takže držím jenom palce, ať to zvládnete. A jinak komunikovat rutinní věci, které souvisí s odchodem ke spánku, 3 až 6 let, od 3 let už byste měli používat nástěnné hodiny. Vůbec nevadí, že dítě nepozná čas. To je naopak spíš výhoda. Říkám, tohle zase podrobně vysvětluju v tom kurzu. Ale ten tip vám řeknu. Od 3letáka, který už je schopen formulovat základní větu, nějakou jednoduchou větu, už je potřeba s ním uzavírat dohody. To období mezi 3. a 6. rokem je naprosto klíčový, abychom se naučili uzavírat dohody,
ve kterých se to dítě spolu podílí na tom rozhodnutí. Já myslím, že to je strašně zdlouhavý. Je to fakt každý večer klidně i 20-minutový jako navrhování a diskuze, z čehož většinou jeden z rodičů úplně šílí a mám x případů, kdy jeden to dává nádherně, úplně si to užívá, jak vede ten dialog a ten druhý prostě si trhá vlasy. A ten for je v tom, že když řeknu, miláčkové, potřeba jít třeba už do postýlky a oni nechce nebo nejdu, tak jako první se podíváme na hodiny a řekneme si, je, tak mi ukažte na těch hodinách, kdy už do té postýlky půjdeme. Tak ukažte, kde byste chtěli jít vy. Jo, úplně jednoduše. No a to dítě na to kouká, protože nepozná čas, tak někam bodne prstem. To maximální čas na vyjednávání máte 60 minut, ale žádný dítě to neudělá tak, že ukáže přesně o hodinu, protože ten čas jako nevnímá. Dítě někam bodne prstem. A říte, když je to pro vás OK, tak tam normálně třeba nalepte nějaké lepítko na to místo a říte, tak dobře, když jste to takhle vymysleli, tak až tam bude ta velká ručička, tak půjdeme koupat. Vy jste to, kluci, rozhodli, super, bezvadný. No a když je to moc a vy potřebujete fakt během pár minut, tak řekněte, hele, vy byste to potřebovali tady, já bych to potřebovala tady, tak se pojďme domluvit sem. Jo? A to je vlastně princip uzavírání dohody. Jedna věc chce nějakou stránku, druhá strana chce nějakou a musíme najít nějaký průsečík. A tohle říkám podrobně, vysvětluji v tom kurzu na různých situacích, různých příkladech, ale tohle já musím dělat u jídla, u oblíkání, u jakýchkoliv odchodů a jakýchkoliv změn. Když se třeba dítě hraje, já vím, že potřebuju někam odejít, jo, tak tohle to všechno musím řešit s předstihem. Spěch je největší nepřítel pohody doma. Pokud maminka kamkoliv spěchá, nebo je taková ta uspěchaná maminka, která chce mít všechno jako přesný a na čas, velmi často se dostává do konfliktu s dětma. Pokud je taková maminka pohodářka, co chodí všude pozdě a to, tak má ty věci na salámu, většinou jí to s dětma jde líp, protože nevytváří ten tlak na děti, který se týká času. Jo, čas je velký nepřítel vztahu mezi maminkou nebo rodičem a dítětem. Jo. A nebo promyslet, jestli je tak důležité třeba každý druhý den někam spěchat. Ano, ano. Ono se to odvíjí od toho, že třeba maminka potřebuje nějakou změnu, že je pořád s dětmi doma, ale to už je zase jiná kapitola, ano. Třeba partnerská, vztahová, aby jak té mamince ulehčit, protože je jasné, že když jsou s dětmi každý den od rána do odpoledne, že to prostě na tu palici vleze. No. Já to myslím teď dobře, samozřejmě, že milujeme své děti, ale také potřebujeme se nadechnout. No to je jasný, proto takže jsou tam minimálně 3 dospělí na jedno dítě. Jak ty vždycky říkáš, že aby si maminka mohla odfrknout, jít si prostě po obědě na tánu, na chvilinku, nebo si zajít někam na nechtíky nebo s kámoškou na kafe a nemusela přitom být celá spocená, že tam dotáhne svý dítě, které tam bude vřískat, dělat nějakou neplechu. Tady byl, někde tam byla otázka, kterou jsem zahlíd, jak to dělá, když 4letá holčička plácne dceru kamarádky a ta kamarádka chce omluvu a vy jste u toho nebyli. No obecně malí děti, a holčičky jsou na tom teda daleko líp než kluci ještě navíc, jo, ale malí děti v podstatě mnohdy nezvládají ty drobné sociální interakce a když to nedokážou vyřešit slovně, tak prostě fláknou tomu druhému. To je normální, přirozený proces, jo, učení, je to komunikace toho dítěte s tím druhým dítětem, vadí mi, co děláš, tu máš jednu řacho. Není na tom vůbec nic špatného, jo, protože ty děťátka ještě nemají za prvé tak rozvinutý emoce, tak rozvinutou komunikaci. A nemůžem to pokládat za zlobení nebo za to, že mám nevychované dítě. Vůbec. Když jsem navíc u toho vůbec nebyl, tak ani nemůžu být soudce, nemůžu ani tlačit, protože já nevím, co se tam odehrálo. Třeba ta druhá provokovala, třeba ta druhá dělala na schvály, třeba se ta druhá ušklíbala. Tam může být tolik věcí, které se tam odehrály, takových drobných, jo, jako neviditelných téměř. Proto jenom přijít a holčičky, tady je nějaká divočina, pojďte sem ke mně. Jo, je potřeba se naučit zvládat dětské konflikty bez toho, aniž bych cokoliv chtěl rozsoudit. Když už jsou ty děti větší, 4letáci, tak už se k tomu můžou vyjádřit. Tak popište, co se tady stalo, jo? A můžu takhle vést dialog s těma dvěma holčičkama, abych tam nebyl soudce, ale abych umožnil komunikaci mezi těma dvěma dětma. Jo? Je to nádherný nástroj, který se prostě používá i v mediacích. Já musím říct, že vždycky tak krásně popisuješ, když se dva sourozenci mydlí a teď tam vlítne ta maminka a často se stává, že to
odnese ten starší. Ty máš dávat přece pozor na toho malého, ty jsi rozumnější. A co z toho všechno vlastně pak vzniká? No, no, jo, to je krásný. Tady jenom, já jsem díky vaší knize s tříleťákem ušla od mámu nemáš rád, po celodenní mám tě moc ráda. Mluvím vždycky rodě jako já, objímání. Půl roku to trvalo, půl roku jsem o sobě přemýšlela, co a jak díky. No, to je krásný, děkuju moc. Já jsem zrovna včera dostal nádherný e-mail, kde mi jedna paní psala, že to byla pro ní nejlépe napsaná kniha, co se týče pochopení a naplnění v praxi, že jí to moc pomohlo, takže moc děkuju. A tady je otázka, jak vysvětlit, že jde o tu malou ručičku. Protože dcera řekne, až tam bude ta malá a demontovat ji asi nezvládnu, ale je fakt hrozně důležité. Ne to, ale tu malou nějakým způsobem odstranit, jo, demontovat, nebo rozdělat ty, pokud to jen trošku jde ty hodiny a třeba to namazat nějak na červeno, aby to bylo fakt výrazný. Jo. To je velký problém s tou malou ručičkou, prostě vůbec jí nepřipustit do nějaký úvahy. Prosím, jak řešit následující situaci? Hanka Jiráková se ptá. Máme 3 děti, 7, 5, 3. Hlavně u 7letého syna bych potřebovala zapracovat na obnovení důvěry. Babičky mi pomáhají, ale mají odlišný přístup k výchově. Jaký má pak toto vliv? Děkuji. Tam je klíčový, jaký přístup mám já, protože to dítě si utváří vztah s každým dospělým. S každým. A já můžu být důsledný, jo, k věcem. Takže třeba babička, dejme tomu, rozmazluje všechno, mu dovolí, takže tam babičce jezdí rád, příklad. Jo. Ale když já s tím dítětem umím komunikovat, tak i když mu ho třeba chci někam vést, aby na něm sportoval, čistil sebe a tak dál, třeba víc než ta babička, nebo mu nedovolím nějaký sladkosti nebo nějaké takové věci. Tak když to umím dobře zkomunikovat, tak vůbec o tu důvěru nepřijdu, vůbec. Já jsem měl jako chvilkový období, kdy jsem syna viděl málo, když jsme se rozváděli s bývalou ženou a bylo to prostě blbý. A přestože jsem byl mnohem důslednější než moje bývalá žena, tak ke mně chodil strašně rád, těšil se jako hrom. Jo, dneska už roky ho mám jako v péči a jsme spolu téměř pořád. Ale bylo to taky bolavý období, ale tam jsem si krásně ověřil, že vůbec nezáleží, kolik času s tím dítětem trávím, ale záleží, jak ho trávím s tím dítětem a jak umím komunikovat. Tam ještě Lenička se tady ptá, jak naučit děti, že se nemají stydět a mají zdravit. Jsme na vesnici, tak nějak se všichni známe. Mladší v pohodě řekne ahoj, ale starší 6letý syn se hrozně stydí a mě pak proti se říká typickou větu, jak se řekne teď. Ale Leničko, tam je úplně zbytečný tlačit na pilu. Nejhorší je ještě upozorňovat na to ve stylem, ty se stydíš, nestyď se, je to zbytečný. Jo, to úplně to vytvářím tak extrémní tlak na to dítě, že to neřekne ještě v 10 letech. Jo, vůbec, má k tomu prostě úplně to jako priorní odpor. A co je tady for? Dítě si najde téma, ve kterým ví, že mě dostává do tlaku. Děti jsou v tom úplně extrémně vnímaví. Tak jako ženy dokážou dostat do tlaku každého chlapa, jenom trošku s ním žil, tak jsou tak vnímavé, že dokážou ho nasrat, když chtějí, tak děti to dokážou ke každému dospělému. Prostě děti jsou pozorovatelé. Ono zdá se, že jenom si hraje s kostičkama, ale všechno vnímá. Dítě vnímá niance našeho obličeje, vnímá niance našeho hlasu. A pokud vycítí, že mi něco vadí, tak přesně na tom získává svou moc nade mnou. Pokud jsem citlivý na kytičky, když bude chtít, bude mi dělat na schvály skrz to, že mi bude zalívat kytky nebo otrhávat kytičky. Pokud jsem citlivý na jídlo, bude dělat problémy s jídlem. A pokud jsem citlivý na pozdravení ve vesnici, tak si to bude dávat a užívat, že nezdraví, protože ví, že mě to vytáčí. A zase zlepšit ten vztah, obnovit tu důvěru a pak to přestane dělat. No. Já jsem tam ještě viděl... Možná tady od Evy k Patočkové, možná to může být přímo dotaz i k tomu našemu kurzu Recept na vztek a vzdor. Jo. Dobrý večer, prosím, jak řešit, když se syn 2,5letý vzteká. Že mu něco nejde, ano. Vzteká vzdor, protože mu něco nejde. Například, když staví z lega hada a nelicuje mu to, nebo typicky při jídle snaží se jíst sám, ale nechce jíst vidličkou, ano. Protože mu to nejde napichovat a vše řeší lžící. Necháváme ho a snažíme se občas nabízet, ale když je lžící a třeba mu řičí polívka po druhé z lžíce steče nebo dvakrát za sebou nemůže lžící nabrat brambory a maso, začne řvát, nejde. Ano. Pak stále jen pláče a už tu polívku nebo druhé jídlo nechce jíst. Ano, ano, ano. A to bude bezvadné, jo? až bude větší. Je to takový, se umě za sebe dostat, je to takový ten bojovník, jo? Co si to nedá a sere ho to strašně, že mu to nejde. A tam je důležitý naučit se popisovat to, co vidím. Já úplně vidím chlapáku, jak tě to zlobí. Jo? Tohle říct. Já
Já úplně vidím, já úplně vnímám, jak tě to zlobí. Jít proti němu a tak, vlastně ho přijmout. Neříkat, nikdy říkat, uklidni se, to je zbytečný, nemusíš se došovat, pojď, já ti to udělám sama, to je úplně šílený. Jo. Ten kluk chce něco dokázat, nejde mu to a já mu nabídnu svou pomoc. No tak to by nejradši vzal prostě tu polívku a hodil to ty mamince na hlavu. No. On to chce zvládnout sám. Já jsem zažil xkrát, když jsem chodil do rodin, kdy třeba malí děti stavěli kostičky a padalo jim to. A teď mu to ta maminka postavila. Ta bezmoc toho dítěte, ta totální zloba toho dítěte, začala tam těma kostičkama házet později a ta paní říkala, no vidíte, pan, to je přesně, on se pořád steká. Mm-hmm. Maminka vůbec nezachytila, že ten chlapeček nechtěl, ať mu to postaví. Mm-hmm. Jemu to jenom nešlo. Já jsem si k němu lehnul a jenom říkal, chlapáku, to je těžký, co někde ti to, a to úplně vidím, jak tě to zlobí, mě to taky takhle zlobilo. Jo, to je jasný, tak pojď, zkusíme to klidně 20krát a bude to padat. Mm-hmm. Vlastně ten koncept je v tom, příběhama, třeba večerním vyprávěním. V tu chvilku, když je v emoci, nic nezmůžete, jo? Ale večer si sednout, nebo až lehnout do postýlky a vyprávět pohádku o chlapečkovi, kterýmu se nešlo najíst. A popisujte, jak se rozčiloval, jak házel věcma, ale chtěl se to naučit, tak to zkoušel pořád dál a dál, až se to naučil. Já jsem tyhle ty příběhy v různých obměnách vyprávěl Milánkovi téměř každý den, protože byl přesně ten typ, který se extrémně rozčiloval, když mu něco nešlo. Byl úplně běsný, když mu něco nešlo. A on se začal uklidňovat. A jednou, když už začal mluvit, tak říkal, musím to opakovat, abych se to naučil. A těma příběhama pochopil, že v tom opakování je vlastně to učení. Ne v tom, že mi to jde nebo nejde. Takže když to dítě pomalinku vašima příběhama, pohádkama, jo, takovým jako citlivýma, nasměrujete k tomu, že nejde o jednorázový výsledek, ale jde o to naučit se ty věci učit, opakovat je, zkoušet je. A Olinka může potvrdit, prostě to 15-letý kluk, který se pořád učí a má s tou strašnou radost. Učí se velmi, hraje na kytaru, velmi těžké písničky a opakuje si to pořád, pořád, pořád a vůbec není nervózní, že mu to nejde. Vůbec ne, má tu energii úžasnou, je zvídavý a baví ho věci a je vlastně v tom věku, kdy už ty kluci, holky kolikrát přestávají všechno dělat a jsou takový odevzdaní, tak on... To je motor. On je motor, přesně tak. Každý den... Pořád se směje. Každý den tady chodí po bytě a dělá nožičky. Máme tady spousta, jako Olinka tady dělá andělíčky. Abyste maminky pochopili, kdo neznáte, co to je nožičky, to já jsem taky nevěděla, tak má tady, všude tady má míče, a v autě jsou míče, tady doma jsou míče, všude jsou míče. A on pořád piluje techniku, my jdeme na prochajdy. Nic nerozbil. Ano, chodíme na prochajdy a on si bere míč a dělá si nožičky, kope si, dělá si nožičky. To jdeme pořád. Na prochajdu z Petří na dolů nebo na Petřín. Ano, a on i tam prostě s tím míčem pracuje. Takže, ale je to jenom díky tomu, že se naučil, že nejde o to mít jednorázový výsledek, jde o to dělat ty věci, opakovat ty věci. Takže na svůj věk je extrémně trpělivý, přestože v tom věku 2,5-3 let byl neuvěřitelně vzteklý, když mu něco nešlo. Ale právě tím, vlastně naše role je tím klidným, laskavým, poutavým, veselým způsobem s formou příběhu směrovat ty děti k tomu, co chceme, aby dělali. Popisovat, co nám nešlo. Je hrozně hezký ta sdílená neschopnost. Jo? Když mu něco nejde, tak říct, chlapáku, já jsem to dělal úplně, je to taky nešlo, já ti tak rozumím, jak tě to zlobí. Aby viděl, že to není sám. Přesně. Dalo by se shrnout odpověď, co je recept na vztek a vzdor? Prosím, ještě jednou. Dalo by se shrnout do... dvou, tří věc, co je recept? To je krásný. Ten recept je porozumět principu, jak to dítě funguje. Protože pak je to strašně jednoduchý. Ale fakt, jako jak to říkám, je to jednoduchý. Je jednoduchý být rodiče, když vím, jak na to. Pak je ještě druhá věc, já musím aspoň základní podmínky. Protože pokud maminka ještě musí chodit na úvazky do práce, tak je to fakt těžký. Je to fakt těžký a potřebuji aspoň nějaké bazální podmínky, abych si to rodičovství mohl aspoň částečně užít. Já jsem taky prostě byl dlouhou dobu táta, že jo, na plný úvazek, jo, takže jsem musel to do práce nějak jako rozdělovat, protože jsem měl, že jo, Milanka v péči. A byla to fuška, jako i máma, táta na plný a teď si užívám, že se můžeme být takhle komplet. Ale ten recept je v tom pochopení. Pochopit princip je základ. A když už jsem to řekla, jedná se o kurz, který máme u nás na projektu Dovychovat recept na vztek a vzdor. No. Ten kurz, co všechno, můžeš ho víc představit, co všechno v něm najdou maminky? V podstatě jsou tam takové ty nejčastější témata, které řeší maminky, když mají takhle malé děti. Uh-huh. To znamená, oblíkání, jezení, uspávání a zaměřujeme takový to jako kontakt, dotek a hodně se zaměřujeme právě na komunikaci.
pochopit, že já to musím nějak zkomunikovat, jo, umět to zkomunikovat. Takže já tady, asi se tady otevřel ten kurzík. No, jak dlouho trvá ten kurz? Kolik má části? Jsou tam tři moduly, já to tady budu popisovat. Jo? Můžete se fakt podívat, můžete si to tam rozkliknout, ono to je fakt prakticky popsané, možná bude lepší, aby jsme nestráceli čas s tím popisem. Podívejte se na ten odkaz, jo? Máte tam vysvětlené, jaký jsou tam moduly, jaký mají obsahy ty moduly, všechno tam je velmi podrobně. Já vím, že se v mnohých najdete. Takže děti a jídlo, děti a oblíkání, o vzteku, o vzdoru, proč je důležitá důvěra, proč děti dělají na schvály, o svorozeneckých vztazích, jak vyprávět dětem příběhy, děti a uspávání, proč jsou děti agresivní, děti a jejich interakce s jinýma dětma, je tam o fňukání modul, jo? Jak prevence před fňukáním, patologické jevy po narození sourozence. Jo? My tady hodně je tam jako vysvětlený, proč, když třeba 3 roky fungovalo to dítě bezvadně, proč, když se narodí další sourozenec, tak najednou extrémní změna. Jo? To tam je vysvětlený, takže zase to pochopení, co se odehrává v děťátku, když se tam narodí další sourozenec. O separační úzkosti, což je projev toho, že najednou začne to dítě odmítat všechny dospělí ostatní a chce být jenom s maminkou. Možná se to stalo i z vás, že jste měli malý miminečko, který jste mohli předávat babičkám, který s ním jezdili v kočárku a všechno bylo cajk a v pohodě. Já to teď začínám vnímat u svého vnoučka, že v těch 9 měsících teď už jenom maminka se mihne nebo promluví a já chci pomoct, aby si ona odpočinula, tak musí být někde 2 míle daleko, protože to dítě hned zbystří a hned začne kňourat za tou maminkou. Ano. Je to normální? Je to normální a jenom se to spouští v různém věku. U některých dětí už se to může objevit třeba okolo roku, některý o rok a půl a některý to mají třeba až ve 2,5 letech. Jo? Co to ovlivňuje? To nevím. Mm-hmm. Nevím, co to ovlivňuje, ale je to přirozená věc, že se najednou to dítě upne na tu drtěčně v případu maminka, ale třeba jsou rodiny, že kde to mají obráceně, že maminka musí pracovat, tak na to tatínka. Prostě na tu dospělou osobu, od který se nechce odtrhnout. Jo, říká se tomu separační úzkost, je to naprosto v pořádku a je to známka, že je tam vybudovaná důvěra, takže to je v pořádku, nemusíte se to vůbec bát, on to zase odezní. Jo. Takže říkám, všechny tyhle ty věci máte podrobně popsané v tom náhledu, který jsem vám tady dal odkaz. A pak jsou tam i takové jako rady pro osobní rozvoj, jak pracovat se svou vlastní energií, jo, jak si nastavit svou takovou cestičku, ty změny, abyste i vy měli nástroj, jak pracovat se sebou, protože je hodně důležitý zapracovat i s tím svým vlastním nastavením. Mm-hmm. Takže říkám, řekl téměř na prvním místě, že ta naše energie je samozřejmě klíčová. Většina žen, která třeba jde ke mně na konzultaci, tak se dostaneme k tomu, že řešíme všechno, co jí bere energie a pracuje zejména sama na sobě. Ano. Aby pro to dítě měla tu pohodičku, tu energii, že to dítě opravdu nasává jako houba, je velice vnímavé. Jak to tady celou dobu říkáš. Mm-hmm. Jo. Tady jenom ještě máme poslední 3 minutky, že 3letý chlapeček ve školce vůbec nemluví. Vůbec a s nikým. Když přijdu já, hned v šatně mi vše vypráví. Nutit ho vůbec, pustit. Luci úplně pustit, netlačit na pilu. Jo? Každý to děťátko se rozmluví samo. Jo? On tam může cítit nějakou úzkost, není mu tam třeba úplně dobře. Jo? Tak je prostě uzavřený víc do sebe. Hned následující dotaz byla Lucka Dvořáková. Prevence před fňukáním moc mě zajímá. To je fakt popsaný. Tak je popsaný. To, prevence je kurz recept na vztah. Ano, jo, tam se s tím pracuje, protože právě zase fňukání je podobný jako ty naschvály. Je to forma, kterou si dítě přitahuje maminku. A pokud maminka nereaguje na první nastřelení toho dítěte, třeba že něco to dítě potřebuje, jim trošku si něco řekne, a maminka třeba je zabraná do práce a zareaguje až na to, že dítě začne fňukat, tak si to dítě v sobě fixuje, že musí začít fňukat dál. A kdykoliv potřebuji maminku, musím začít fňukat a pokňourávat. A právě... Dá se tohle odbourat? Dá, úplně krásně. Miminka? No, to úplně miminka zase tak nedělá. Miminko pláče fakt, že jako proč plakat, ale už třeba 3leták je schopen manipulovat fňukáním. A je potřeba, aby ze mě to dítě cítilo nadhled. Že mě to fňukání vůbec nijak jako neovlivňuje, že prostě miluju to dítě, ale to fňukání nemá pro mě žádnou sílu. Takže v momentě, kdy dítě vidí, že to fňukání nezabírá, přestávají fňukat. Někdy jsou super léčitelé těchto fňukání, takový ti rázní dědečkové, jo, kteří milují ty děti, ale nepodělají se s ní. Takový ti fakt chlapi, který už dneska moc není. Jo. Ke kterým ty děti vzhlíží, ti dědové jsou svým způsobem hodně přísní, ale zároveň jsou bezva. Zároveň jsou laskaví. Jo. A tam si to dítě vůbec nedovolí fňukat.
Jo, takže někdy je fakt, no někdy, ono je fakt potřeba umět krásně kombinovat tu mužskou a ženskou roli, jo, aby ta maminka, pokud ten vztah nějak funguje, tak aby ta maminka si dokázala udržet co nejdelší možnou dobu svou laskavou, takovou tu něhu, a aby tam ten tatínek byl ten, který občas lehce za hartu si občas přivře jako to obočí, jako hele, mláčku, toho se moc nelíbí, jo. Aby ten tatínek byl ten, který tam nastavuje trošku ty parametry, jo, nějaký ten klid v té rodině a ten nadhled tam vnášel. Ale o tom všem právě mluvíme v kurzech a máme i pěkný kurziky pro táty, ale bohužel tatínkové nejsou úplně skupinou, který by se chtěli rozvíjet. A naštěstí teď, jak jsme rozdělili ten... Ale musím říct, že teď jste rozdělili kurz pro... A to je bomba. A máte tam 140 chlapů. 140 chlapů. Neuvěřitelné číslo. Dneska jste zahájili... Dneska jsme zahájili klub těch odvážných chlapů a 140 chlapů se přihlásilo a je to jízda, se strašně těším. A já se teda absolutně klaním, protože taky ve svém okolí kolikrát nevidím muže, kteří by měli zájem o výchovu, o děti. Jako kdyby to byla naše úloha těch žen, co jsme doma v té kuchyni, tak ještě zvládali všechno. A přitom ti tatínkové jsou tak důležití pro kluka, pro holku, pro maminku, pro všechny. Takže přátelé, 10 hodin. A my už tím, že jsme už zase zdraví, tak zase začneme takhle vysílat s linkou a moc se na to těšíme. Mějte se krásně, děkujeme za vaše otázky. Pokud máte doma dětičky, zkuste si říct, aspoň den si dáme, třeba zítřek, zkuste si dát zítřek bez povelu a jenom s úsměvem. Zkuste to, jaký to je. Jeden jediný den nedávat dětem žádný povely a jenom se na ně usmívat, být na ně milý. A když provedou nějakou lumpárnu, tak se tomu jenom s nadhledem zasmát, ty je rošťák. A uvidíte, že to dítě bude reagovat jinak. A to stačí jeden jediný den. My děkujeme za vaši pozornost, že jste tady s námi byli, že jsme strávili, věřím, že hezký večer. A zase na příště. A zase příště, nashledanou, na viděnou. Mějte se moc hezky.